Dobrý den, mé jméno je Jan Koníček, jsem designér hodinek, které zde vidíte, které vidíte na našich stránkách. Pracuji pro Woodland, jsem student architektury. Přestože jsem se narodil v Praze, tak celý život jsem strávil v Českém Krumlově a poslední 6 let vlastně v Liberci, což je vlastně ukázka inspirace mojich hodinek, které jsou vlastně inspirované přírodou. A to, co já rád dělám, je, že vymýšlím věci, které nikdo nikde neudělal. Baví mě zkoušet nové věci, aby ty hodinky sami o sobě byly originálními. Přeji novému majiteli, aby moje hodinky nosil jako šperk, jako něco, co neukazuje primárně jenom čas, ale když se na ně podíváte, tak abyste si uvědomili, že některé věci jsou na světě jenom proto, že mají potěšit lidské oko a že jsou jenom krásné na pohled.